Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river. Vás vítáme u našeho druhého videa. První jste určitě neviděli, za ně se stydíme. Jo, přesně tak, takže to ani nedoporučujeme se někoho, aby se na to díval. To byla pěkná bída. No jo, no. Tak... Ale tak první video nikdy nejsou nějaký dobrý, viď? Možná ani ty druhý. No, tak co to hrajeme za hru? Hrajeme The Forest. Hrajeme hru novou The Forest, teďka jsme si ji nedávno koupili. Jo, máme jí pár dní, odehráli jsme tak v celku 5 až 10 hodin maximálně, takže nic neumíme. No. Akorát jsme si vlastně jenom zkusili ty začátky, aby jsme věděli, o co vlastně ve hře jde. Podívali jsme si nějaký let's play. Jo, pro ty, co nevědí, tak se letí na dovolenou, spadne letadlo a zůstaneme na ostrově. Pustým. Doufáme, že je pustej. No úplně pustej není, když tady jsou tam ty pičusy. No to oni ještě nevědí. No tak já si myslím, že spousta lidí tuhle hru už zná. No, já jsem ji neznal, než jsem si ji koupil. Tak co pak ty, viď? Kouknul jsem na video, řekl jsem, jo, to chci. Jak DayZko. No. A jsem překvapený, že nějak nelaguje, že to běží docela plynule oproti Daisy. Jo, to jsem si koupil a... No tak jako DayZko se vem jak dlouho už je venku, jak s tím jsou problémy. Ale tahle hra je prej venku už nějak přes 2 roky a docela hodně dlouho taky blbla, takže... Jo? To jsem vůbec neslyšel. Já jsem právě viděl nějaký ty let's play, když to kluci hráli. Tak jsem se na to koukal a oni říkali, že už bylo na čase, že už se to naseká konečně a tak. Takže už nějakou tu dobu to evidentně venku je. Co vy máte pohled, tak to máte pohled Radima. No, můj. Jo. Co to děláme? Sbíráme základní suroviny na přežití, nějaký jídlo, blbosti, hadry, látky, pití. Prostě klasiku, co? Bez který se tady nikdo nic neobejde. Jo. Sakra. Tak my teď budeme na začátku hledat jídlo a nějaký pláce, kde začneme stavět naši nějakou pevnost. Nějaký obydlíčko, house a podobně. Takže jsme si říkali, že to střihneme, abyste tady necipěli hodinu, 2, než najdeme nějaký pláce, který nám bude vyhovovat. Perfekcionisti, takže to střihneme. A ozveme se vám, až to najdeme. Dobrá, tak zatím. Čest. Tady na tom palouku tady budeme stavět, jo? Jo, tady budeme. Z jedné strany chráněný skálou. Jo, přesně. Tady postavíme hradby. Tak tady můžeš tu základní placku. Jo, já to tady hledám. Jo, tady jsme to měli. Nebo tady jsme to vybrali teda. A prdneš jí až ke skále? Já bych to úplně nedával až úplně ke skále, protože když budeme stavět, tak aby to nebylo moc blízko. Jakože dám tam nějaký, jakoby nedám to tak moc daleko. Dobrá. Co zatím? Za tím prostorem, tam můžu pěstovat trávu? Kde co? Za tím domečkem, když tam bude prostor, tam můžu trávu pěstovat. Jasné. Já jdu kácet zatím. Ty levanduly tam budeme mít, no. Levanduly? No. Jo, takhle se tomu říká dneska. No. Uděláš pak drožky? Sáně? Jo, ale já se musím koukám napít a mám hlad. Jo, já jsem taky se už najet a napil. Tak když tak tady udělám ještě ohýnek, ať to, ježiš. Pořádná placka, kolik to chce třeba? Co se ani nekoukám. Já udělám zatím ten základní, ne počkej, já udělám ten větší ohýnek, protože myslím, že ten malý snad ani nešel zbourat. Jo? Jsem našvihám. Zatím kácím, pak si můžeš jít do dříví. Jasný. Ještě pokácím a sbírám pár šutránků. Yes. A jako potřebuji ty klacíčky. V té jeskyni bylo zatím prtno docela. Jsem to čekal lepší. Ale jako byla obrovská až úplně. No to jo, no. Jsem si myslel, že už ani nevyjdem teda.
A docela rychle jsme našli východ. No, překvapivě. Už jsem plnej. A co děláš? Sbíral jsem klacky na ohniště. Jo. Už to hoří. Mhm. Si tam hodím ještěrku. Když já jsem ti říkal, že dneska jdu do práce. Jakože jak jdeš zítra? No Půjdu ne, tady dneska nějak jsem směrem. byl. Dneska jsem byl v práci. Počkej, tě nedělaná. No teď jo, já jsem měl dneska od 6 do 6, 12. To ani nevím, že jsi šel dneska. Neříkal jsem ti to. No, Jo, já jsem šel do práce v 6 ráno. aha, Tady byl s mistrům do Lovosic. aha, to ani nevím. Hlavně Jo. mě tam nejdou dát dřeva, kámo. Místo v 6 jsem končil 9. Ale ráno, že jsem tam byl 3 hodiny. To se vyplatí. No, placená 12, 3 hodiny. Hlavně tam nejdou nějak dát dřeva, nevím proč. Jako na tu jo. No. Jo, už. Nevím nějaký. Asi bug, nebo jsem se špatně podíval. Jo, mě tady taky nejdou na začátku. No. Mě jdou jenom tamhle. Tady no jdou. Mě to takhle tady, no. Tak snad to bude všechno no, snad se to takhle postaví. Uvidíme, no. Nevím, proč to nešlo. Mně to tam taky nejde, jenom na tom začátku. Počkej, tak až tak vyrobím tady někde sáně, ať to nemusíme tát po dvou. Ale tak zatím je to blízko, tím to jde. Jo, tak furt je to lepší zase. Jo, zatím dělej sáně a budu zatím dávat. Mám udělat oboje sáně pro každýho. Jo, určitě, si nikdy nestratěj. Jo. Takže sáničky. Ty ve 21 těch klacků, ty vole. Není zrovna málo. Mhm. Malejch, jo. Bohužel. Tyhle, ten totem jsem snad tady předtím zničil. A on tady je znova. Káman blbej. Ty zítra jdeš do práce, nebo co jsi říkal? Ne, to ještě nevím. Já uvidím, jak Jo, mi kluci takhle. zavolají. Jak to dopadlo. Kolik snad nepůjdeš? Doufám. Jsem doma. Nebo doma jdu odpoledne k tým mladý, no. Jo, To ale škoda, docela že- to mizí. Jo, a škoda, že se nedá dávat na ty sáně, ty klacíčky. Jo, Nebo že nepoberou víc, bych udělal větší. Jo no. Nebo tažený těma potvorama, co tady běhají. My jsme se ochočili. Jo. To by šlo. Jo, Dobrý jo. nápad. Počkáme jo. si na další update. Jo. Já nevím proč, ale když kácem ty malý stromky, tak ho snad nikdy nesundám na první pokus. Ne. Staví se to celý, ta... Nevím, Podlaha. jestli to tak dělaný schválně, nebo jenom jestli já jsem křivej. Kdo ví. Ty vole, to je dobrý. Jsem za, že Nějaký ještě schody musím pak dělat tomu teda. pěkně uděláme. Jo, všechno bude. Uděláme tam verandu asi ne, a potom teprve ten barák, ty zdi. Jakou verandu myslíš, nebo to? A uděláme nejdřív třeba kus, kde nebudou zdi ještě. Prostě verandu takovou před dveřma. No já tě chápu, Vy tam- ale jako kde ji chceš udělat, nebo? No na tom place, jak teďka stavíme. Jo, no, tak uvidíme, tak takhle z toho si pak ještě můžeme prodloužit, když tak něco. Ty kmeny pak dáme do hajzlu. Potom, no. Tyhle jsem viděl kamo v let's play, jak nějaký kluk běhal. A jak máš ty sáně, no, tak je taháš před sebou, abys aspoň něco viděl. A ten kluk, nevím, jestli mu to jako nějak nedošlo, jestli se snažil hrát na autentičnost nebo takhle něco, ale furt je tahal jakoby za sebou, ne, takže nic neviděl. To říkal půl, ty vole. To jsem fakt nechápal. A on ani jako neříkal nějak, že se snaží jet na, by to bylo víc reálný nebo takhle něco. Že to nevěděl, jo. No nevím, asi ho to nenapadlo, no. Tak to byl větší vůl než my. Fakt nevím. A to jsem myslel, že už nejde, aby to bylo horší. Jo, pomož mi. Schodím to na tebe. Jo.
musím nabrat trochu síly. Hlavně to neschodit na ty sáně. Tak, jsou plný. Dvoje si udělal nebo jedny? Jedny zatím. Ona to potřebuješ 21 toho klacku, tak kdybys mi pomohl, aby to bylo rychlejší. Já jsem zatím nosil tady. Máš když tak nějaký klacky? Podívej se do toho. No, 2. Já mám taky 2. Tak pojedeme spolu na ty naklacky a uděláme sáně, ať to máme rychlejší. Takový totem tady s ničím. Co to snad furt objevuje, ne tyva? No, tak jezdní látka aspoň. Se hodí. Látky není nikdy dost. Už mám Co to mě padá? taky. Postavíme to nahoře, ať to netáhneme zbytečně. Yes. Hoď to tady no. Kolik je na to potřeba? 21. 1. Ježišmar, to jsou počty, ty vždycky ty, co to vymýšleli. Ty svačina mi tady běhá. Stůj. Dobrý, hotový sáně. Ty dobrý. Jsem myslel, že nechytnu sváču. Tak. Už hotový? Ne, není. Bys ji chtěl moc brzo, ne? Ne, on mi to už nenabízelo, abych to mohl přikládat. Jo, takhle. Jsi tam asi dostal se na to špatné místo, no. Asi. No to vždycky jakoby cvakne, když to hotový. Jo. Tak a drandím. Tyhle, dneska jsem viděl kámo video, jak všichni tam hráli, no všichni. Ty kluci, co to tam natáčeli, nějaký rusáci, tak tam hráli furt s tím slukem se šípama. A šlo jim to úplně dobře, ne? Oproti nám úplně říkám, tyhle, tak my jsme asi dobrý vemena, tyhle, když se nemůžeme furt do nikoho trefit tam. Nebude náma, to bude tím lukem. Měli lepší. Určitě jo. Hmm. Vyráběli ho stejným tím způsobem, ale určitě ho měli lepší. Byl lepší, no. Určitě měli lepší patch na to už. Jo. Nebo update teda. Tyhle, ta základní sekírka seka do toho dřeva, to je fakt znát, že je to horší než oproti tomu Je, vyrobenému. tak chtěl by to ještě lepší než je tady ta, nevím jak se dělá. Ona se snad nevyrábí, já vím, že Jo, se... jo. Jo? Jo, jakože se najde, jo? No, já mám za to, že se jenom najde. Tak to nevím. Já už říci, ale. Musíme najít. Já vím, že byla v jeskyni taky. Že bylo v jeskyni i ta... katana a bylo tam i normálně sekírka. Další pokáceno. Ty vole. To Se je? mi to nějak seklo a jak tam padal ten strom. Jo, to byl můj. Tak. Někde tyhle na foru nebo na něčem jsem se dočet, že prej ty totemy jak se dělají, že to prej nějak i odrazuje ty hajzly. Jo. Nevím, co je na tom pravdy. Nepotřebujeme, my tam uděláme hradby a pasti u toho. Budeme lovit. Všechno bude, a tak hodí se to, viď. Jestli to bude fakt fungovat takhle. Ty že to fakt tady už to nabízí. No, dobré. Hotovo? Celý? Hmm. To je hodně do pána. Jak to teda uděláme? A tady bych udělal takhle, jak je to veliký, tak takhle podél toho bych udělal přesně velký barák. A teďka bych udělal teda ještě tu verandu, jestli chceš. No verandu, no určitě. Tak počkej, tak já teďka načnu zeď, ať víme, jak bude velká zeď, jak bude velká ta veranda. A dveře uděláme jakoby směrem ven, aby jsme to zamykání měli zevnitř. Tu petlici. Jo. Koukám, že mají docela hodně dlouhý zdi stavět. Jo, Jo? takhle ono už se toto.
Ježišmarja. Už pojďme na stranu. Jo, taky si beru do ruky zeď. A kde je kruhová zeď, jo? Nevím. Jo, komže jo, Cčkem mi to píše. Jo, to mi vybere, abych to celý udělal. Aha, tak to To je dobrý. hodně dobrý. Tak to udělej ty teda. To jsem netušil. No už Člověk- vidíš to tady nebo ne? Ta přední není ještě. Vidím No to, ta ne, ale... ta jediná ne, jenom ta No. po bokách. Uděláme zatím po bokách. Jo. Tady ten poslední segment bych zrušil. Který? Tady ten poslední, nechal bych jenom ty dva takhle. Ten u té skály? Ten tam můžeš snad Ne, nechat? tady ten. Proč? Tam můžeš z toho nechat i okna udělat a tak potom. Takhle, abych udělal třeba nějak tady tu verandu vepředu. Já teďka nevím, ale jestli to půjde na sebe nějak normálně napojit, člověče. Počkej, já to zjistím, si vezmu tu zeď do ruky. Protože jako já tady můžu udělat normálně znova to nastavení té podlahy, veď, ale... Slyším někde nějakou mrchu. Ježiš, tady u mě. Sakra. Dva tady jsou. On ji napálil ten frajer. Jo? Jo. To v prdele, kde seš? Ty vede, můj pitomec drží knížku a sekírku zároveň. Kde jsou dveře? Tam, kde je uděláš. Jasně, ale myslím jako v nabídce tady. Dor? Ty ve kámo? Ani to, jo, už. Ty on jak ten pitomec držel tu sekírku. Teda knížku. A zároveň sekírku, tak se nechtěl dívat normálně dolů. A ta Tam kráva, tady někdo nám, ta někdo kráva, nám tady asi ničí. ta kráva je pod barákem. A nemůže vyběhnout. Jo, tak takhle. O, už. Už je po ní asi. Jo, a ji odtáhnu pryč. Takhle je to trošku šikmo, to se mi nelíbí. Ještě trošku narovnám. Tak. Taký krátký, ne, kámo. A nebo hele, nech to takhle. Okay. A potom to bychom mohli Ještě jsou šikmo. bychom mohli zkusit udělat jakoby patro a protáhnout ho ven ještě. No jasně, můžeme udělat balkon nahoře. No. Tak jdu zatím tady na to dávat dřevo. Tak já jsem prdnu ty dveře. Jo, teď by mohly být rovně. Jo, už je to cajk. Jo. Nehráváš celou dobu? Jo, v pohodě. Nechci basic wall, chci... Se tam pak snad to jde nějak dodělávat na normálně ty okna, tak tady na tom. Jo, jdou. Tak dobrý. Aby jsme to pak nepostavili a neměli tam žádný okna, nic. By bylo hodně blbý. To... Tak. Ty tvoje jamajský sáně máš tam, jak se nechal, jo? Jo? Já teďka zatím sekám a naplňuju ty jedny. Ne, na druhou padej. Na druhou. Potřebuješ tady kousek zdi. Tady. Ne, to nejde. A jdu pro ty tvoje sáně.
Co takovýhle tvar teda? Počkej, já se tam teda mrknu. Tady mrdnem ty dveře. Jo, v pohodě, to by šlo takhle. To je dobrý. Ale není to zase tak malý, v začátku to vypadalo, že to je malý. A když tak zkusíme to udělat, to ještě zvětšit. Tu verandu klidně potom. Takže pak zkusím, než tak odhadnout nějak tu velikost, no, vejšky. Jasnačka. Uvidíme. Udělám v okna, máme pěkný výhled. Prosím tě, pojď ty vole radši kácet, za chvilku začne noc. Jo, tak tam naklikám, než se to začne stavět. Jsme zatím prášky. Ale mám to, cash. Ty vole, mám 31 kámo těch peněz, takže můžu stavět bomby. Jo, No, já mám 19. teďka se nepamatuju, co čem patří. Základní deska, cash, alkohol, že jo? Hm. A poslední je co? Hodinky, jo. Hodinky. No, já mám jenom 1 hodinky, jo. Tak no se nám nevadí, uděláme stan, přespíme. No. A ty kámo nemáš hodinky? Nevím teďka z hlavy. Nemáš hodziny? Netuším. Tak se podívej. Jo, moment. Dobré okna, ne? Jo. Dáme tam mříže, ještě nevím sice jak to uděláme, ale dáme je tam. Hlavně to pak chce nějaký dobrý hradby, jako když jsem občas viděl, co jsem chodil za ty sviňáky některý. Hm. Tak jako docela holda. Když tak ty, Sáně vem, když tak sám takhle níž, jo, když tak tam nahoře. Yes. Ježišmarja. Budu se za chvíli probírat. Ještě níž? Počkej, ano, kde seš? No, tady to nech, tady jsou ty pokácený stromy, no, dobrý. Tam když tak ještě si vem prkno, hoď to k tomu s tím sáním, tam asi možná jenom už jedno. Jo. To je dobrý. Co tvar baráku? Tak můžeme jich udělat víc, že jo? Jo, teď můžeme mít Nebo tady první. i patro můžeme rozšířit a pak se může rozšířit na tu skálu. No, to nevím jestli až takhle, ale jako určitě to protáhneme a zkusíme to, ať Jo. víme, co všechno dá. Snad se to bude lidem líbit, no. Ten až jdu čuráci, co to stavili. To hrajou Proti, jak ty vole. dementi. Jsem to hrál první den, ty vole, a hrál jsem to líp jak oni. Jsi zavřenýma očima. Jo. Můj pes to hraje líp. A to žádný psa nemám. Vem sáně a pojď stavět. Já už jsem si vzal stále. Jo, já jsem tě neviděl, já jsem vzal tady ty právě tak. Jsou neviděl, víš? Takhle, zezadu jsem okna neudělal, tam do skály nepotřebuji koukat. Jo, teď v pohodě, tak aspoň něco rozumného, když už ve škole jsi nebyl. Ale když jsem ji dodělal, tak to je důležitý. No, asi tak. A ty jsi dodělal, jo? Jo. Ty ne? Ty vole, jsme maturovali spolu, vole. Teda čekal jsem ale, že někdy ta maturita bude těžší, jako některý předmět. A jsem čekal, že nám bude k něčemu ta maturita. No, asi tak, hele. Nečekal jsem, že nám bude jako k úplnýmu hovnu. Jo. Ale jakože tak zrovna to zaměstnání, co máme my, tak tam zrovna maturitu potřebujeme. Sice teda vůbec Já nejsme ne. v oboru. A ne, Jo, teď musíš. Ne, musíš, my tam máme doma s výučákem, kluky. Tak to je divný. Nemusíš mít maturitu na strojvedoucího. Já mám za to, že jo. Výučák technického oboru. Hm. Ale já už nic nevidím, abych postavil stán. Tak ho zatím postav a tady pokácím nějaký strom ještě. Postavíš tak ten... Tyva nevím, ne, ten obyčejný nepostav, postav tu chatičku, protože tyva 21 těch posraných klacků se mi stavět nechce. Teda, sbírat. Petičku, jo. 13 jich No, to chce. no. To Jo, tam už jsou tady. Jo, Ty tady kolem mě proběh. než kolik? Nevím. Čili jak já tu chatičku sem prdnu. Třeba 13 klacků nebo kolik. Už je tady chajda. Slyším Tady nějakou běhaj. krávu. Jo, tady vedle mě. A jdu majznu.
Co ječíš, krávo? Dostala pokebuli. Tu máš. Vypadá, že je zatím sama asi, ne? Snad, jdeme to rychle dostavit, ať se vyspíme. Vůbec nevím, kde to máme. Ty volčima ty klády kam ve vzduchu. Meditujou, vole. Ježišmarja. Hej, ty jsi mi vzal tu kládu? Ne, ty mě? Ne, ty mě? Ne, já je nemám, mám jenom jednu v ruce. Máš dvě? Jo. Fakt jsi měl v ruce dvě? Jo, ten chameleon, nebo co to je, může líst po stromech. Jo. Nebo ten leguán, ne chameleon. Tak tady nějaký kokot řval. Slyšíš? Tak jenom jednu jsem měl v ruce, no, ne dvě. Slyším, co tady, no. Ale viděl jsem, že jsi měl v ruce dvě. Ty kde je? Tady, Nevím. přede mnou. Máš je za zády. Vidím. On zdrhá. Pičus. Já si musím dát kolu. Bacha. Oh. Oh. Kde je, ty vole? Oh shit. Počkej, já si musím vzít prášky. Oh, u mě. Ty vole. Ty krávo blbá. Tak seš blbá nebo co? Rychle pro nějaký klacky. Máš jich tam víc, máš tam jenom jednoho. Jo, já jsem akorát jak jsem na tu debilní sekírku, sice silnou, ale pomalou, tak nejse ten vocas vždycky napřách. Jasně, jsem vzal teďka prášky. Jo. Posekám tady strom. Jo, já se umyju, ok se asi neumyl, pičus. Ten když tak si může vzít ty meditující klády, ne? Já nevím, kde byli, teďka tady kácem strom. Tady, jak jsem teďka přišel, zase byla. A už mám skoro dostanu pokácenej. Jo, dobrá. Tady máme moc žrádla, tyjo, tak pak... Ale tady je Ne. dobře, že chodí ty... Co to tady chodí vůbec, ty ještěrky? Leguáni, nebo co to tady chodí, ne? Najdem pak McDrive. O, postavíme, vole. Dobré. Ten z ty klády, co tady meditujou, tak nejdu ani sundat. Ne? Ne. Já zkusím pokácet ten strom, jestli to třeba tomu nepomůže. Jakože si to nespadne i s ním. Vůbec nevím, kde teď máme ten house, ty vado, už to vidím. Tady sekám tu debilní. Kolik ještě klad? Ještě hodně. Asi 6 jich tam bylo, nebo kolik? Tyva, tady chodí jeden ten pitomec s čelovkou. Ty vole. Ještě 5. Já, on za mnou běží ten debil. Tam dole jsou, když tak tam je jeden ten s čelovkou, tak ho sundej a jsou tam i klády. A jich tam asi 5, tam ještě jsem viděl ty, co meditovali ve vzduchu. Vidíš ho s tou čelovkou tady? Nad tebou je, když tak. My tady všude běhají. Jo. A držím v ruce kládu. Nevidím Jo. druhou. Já už jdu na toho s tou čelovkou. Hejká ta kráva. Co? Udělal jsem ti něco. Ještě 2. Klády je to. Ty byly tady všechny dole pokáceny. Ty já mám hlad, žízeň. Jo. Ten můj naštěstí žízeň ne, ale hlad teda má. Už běžím. Kolik ještě? 2? 2? Tak Tak já pojď se běžím mnou, s já tebou. už je mám. Vám, že nemůžou dovnitř za náma. Myslím, že ne. Ty ještě nemůžeme spát, jo. Au. Pojď. Kde seš? Tady. A už jsem myslel, že můžeme jít spát a ono nic. Ne. Docela rozbíjej, no, hajzlové. Koukal jsem, no. Ty vole. To se spadne, vole. Kolik jich Já tady to- je, kámo? Já to opravuju pořád. Já taky jsem už opravoval. Tak to je prdeli. Takový okno, vole, že nás Oni- přesní. Oni už zdrhli. Jo? Jako dole se běželi, nevím, jestli tady ještě někde jsou poblíž. Tak jde někdo horší asi. Doufejme, že ne. Kam jdeš? Tady venku jsem je chtěl zabít, aby nám to toho neničili. Tady je už jeden. Zase nám to někdo majznul. No, já jdu po něm. Pojď mi pomoct, když tak. Jo, jdu. Ty já se musím napít, nemám žádnou energii. Nevidím. On běžel někam tady k baráku.
sám někam. Zůstaneme u toho baráčku, ať potom můžeme přeskočit noc. Oh. Ty vole, tak stůj, ne? Já ani nevím, člověče, jestli něco z těch zubů bude vlastně dělat. Nevím. Jo, počkej, já si vlastně udělám to. Zabil jsi nějakýho leguana už nebo něco? Mám tu lizard jenom. Jo. Tak si udělej z toho to. Až bude den. Brnění. Brnění si udělej, ne? Až bude den. Teď. Je to jedno, tak to ti nezmizí. To ten zběhá nějaký pitomec zase. Stůj. Jo, tady z toho jdou udělat dveře, tam z toho ne? To nechápu. Z čeho co? Že u kraje jdou udělat dveře, No. ale ve prostřed, tak jsem chtěl, tak nejdou. Jako kde ve prostřed? No tam jak jsem to udělal na dveře, to místo. Ukaž. Nejde vyskočit, sakra. Tady jako? Jak je to taky to Elko? Jo, Nedostatečný? tak jsem tady chtěl, no. Dveře Aha. udělat. O, proč To je jenom v okno, já nevím. to je divný. A nejde, počkej, tak když to zbouráš, tak tam můžeš přece ale nacpat. Jenom to. dveře, ručně, no. No. Počkej, já se podívám do toho. Tam nejde skočit, sakra, dveře. Já udělám ty Jo. schody. Schody. Neuděláme je odsaď? Schody? Odkud? Že tady Jo, uděláme jo. takhle plot, zábradlí, Jo, v pohodě. že budou tady odsaď. Já tam pryčkáme, to se mi tady nelíbí. Jasný. Akorát, člověče. Já se chci jakoby trefit přímo na to, ale nevím, jestli ono to tam jakoby se nějak nezahákne nebo co. Tady všude dveře jdou, ale tady ne. Tady ještě tak můžou být dveře i tady, to je jedno prakticky. Teoreticky jo. Tady můžou být dveře. A zase ta petlice z druhé strany, ty vole. Jo, dobrý, už jsem jim přehodil. Počkej, já už možná vím, jak to, že nešli. Slyším tady nějakýho... Aha, to bude jenom řva. Ty velká mu 15 z dřeva na ty blbý schody. Už jsem udělal dveře. Paráda. Petlice je zevnitř, paráda. A ten blbec s čelovkou. Jo? Hm. Cože to zabije, může mít čelovku? Dobrý schody. Jo. Nešli rozšířit ještě? Ty jdou jenom pro tam. Jo, takhle. Víc. To je jedno. Ten to úplně jak nevyšlo, a tak to nevadí tam. Ne, to nevadí. Počkej, už můžeme přeskočit noc, ne? Jo, Ještě snad. ne. Sakra. No. Ale dveře jsem tam udělal. Co na počkej. fikaně. Ohýnek bychom Přesně. mohli udělat. Přesně jak jsem je chtěl. Jo no, to je dobře. Takhle, petlice zevnitř se tam zamknem. Intim čas uděláme. Já se zatím ohřeju. Dám si tam párek na oheň. Momentík, já si jdu pro pivsona. Jo. Jsem to jako zničil. Ješkajvači. Kámo, nemáš klacky na oheň, já jsem ho asi omylem zničil. Jo, jeden klacek mám. Mezi nohama asi což. Nemám ani jeden. Ten tě asi hřet nebude. By se zdívil. Jednou bude hořet. Je jedno, jo. Až něco uděláš mladý. Jakýho máš s trombou a... Jo. Gold apple. Mladý docela chutná i ten borůvkový. No, to je špatný. Je chutnej. Jo, dá se to. Úplně neholdu normálního pivu, to je jenom ke grilování. Jo no. Ale pojď to. A do domku už za chvilku můžeme přeskočit noc. Jo, já jsem šel pro Jo, klec. už můžem, akorát přesně. Jsem tu, jo. Vydrž, už běžím. Už utíkám. Bohužel jsme zapomněli na ukončení videa ve hře, tak to ukončíme aspoň takto. Takže vám děkujeme za zhlédnutí a doufáme, že se vám video líbilo a již brzy bude další díl ze hry The Forest, kde budeme pokračovat ve stavbě našeho skromného příbytku, opevnění a tak dále. Však více uvidíte sami ve videu. Takže čus.